Po základní škole jsem vystudoval střední školu, obor zařízení silnoproudné elektrotechniky, nákladně. Potom jsem chvilku chodil na strojárnu na ČVUT, tam jsem vydržel rok. Roky jsem žil v Anglii, staral jsem se o děti, chodil jsem uklízet do rodin, roznášel jsem letáky a potom jsem se vrátil vlastně po dvou letech. Rozjeli jsme s kamarádem hospodu na Kladně, toho jsme moc dlouho nevydrželi, protože to nebylo úplně to, co jsem si představoval. Založili jsme v Roudnici nad Labem fotbalovou farmu, což je takový sportovní středisko při střední škole. Během práce na té škole jsem absolvoval Fakultu tělesné výchovy a sportu na Univerzitě Karlově v Praze. Po 8 letech na škole jsem si řekl, že nechci být celý život učitel. Dostal jsem pozici šéfa projektový kanceláře v České televizi, která patřila pod obchodního ředitele. V 2009 jsem dostal nabídku být u dalšího projektu, který vznikal, a to byl vlastně projekt, který byl zaměřený na výrobu nanovlákenných materiálů. Přestože jsme o tom vůbec nic nevěděli, tak vize těch investorů původních tak bylo to, že se koupí výrobní linka na výrobu anorganických nanovláken a nanovlákna se začnou vyrábět a prodávat do celého světa. Akorát, že ten příběh měl jednu podstatnou slabinu. My jsme během roku zjistili, že samozřejmě všichni se o to hrozně zajímají, ale nikdo neví, co s tím. Takže jsme tenkrát vlastně uvažovali, co dál, jestli jako to zavřeme ten biznis, nebo jestli v tom budeme pokračovat. Začali jsme úplně od píky. Po třech letech, když už jsme vlastně tu technologii měli nějakým způsobem odladěnou, tak jsme začali vyvíjet produkty na bázi nanovláken se zákazníky, kteří už měli zájem o konkrétní produkt na bázi nanovláken. A to je vlastně to, co my děláme do dneška. Vyvíjíme a designujeme ten produkt přesně pro ty potřeby té dané aplikace. Dneska firma má 5 patentů, několik užitných vzorů a několik i komerčních produktů na trhu. Až se to nezdá, tak v porovnání třeba s ostatními zahraničními firmami, tak jsme low-costoví. Prostě tím, že jsme situovaní v České republice, a roční náklady Pardamu se rovnají jedným mzdě nějakého prezidenta v americké společnosti a díky tomu my jsme byli schopní vlastně přežít. To je jeden ten jakoby finanční aspekt a pak další aspekt je to, že já vždycky jako rád říkám, že peníze kazají kreativitu. My vlastně tím, že my opravdu improvizujeme, hrajeme si s detailama, musíme hodně přemýšlet, než něco jakoby zadáme do výroby. Já jsem vždycky říkal a ukazoval ty zlatý český ručičky, že prostě opravdu my tím selským rozumem, tím praktickým přístupem k tomu problému asi jsme na tom líp než Američani. Pardam je vlastně unikátní, co se týče světového pohledu v oblasti výroby anorganických nanovláken. Tam opravdu nemáme konkurenci. Jeden z prvních produktů komerčních, který je dneska k dispozici na trhu, tak je membrána pro kartušový filtr, speciální bazénový filtr, který vlastně má v sobě nanovlákenou filtrační membránu. Ta membrána má výhodu v tom, že má dobrý záchyt, výborný průtoky, neusazují se na ní řasy. My dneska i tohle zařízení používáme na filtraci potravinářských produktů. My máme výbornou odezvu z trhu, kdy vlastně veškerý nebo všichni zákazníci, kteří otestovali tu nanovlákenou membránu Riftalen ve svých filtrech, tak už u ní zůstali. Máme připravený respirátory na bázi nanovláken s nanovlákenou membránou. Zase respirátor má v sobě speciální nanovlákenou membránu, která je obohacená aktivní látkou, která zabíjí bakterie a viry. Další produkt, který chceme sami dostat na trh v letošním roce, tak jsou zase antibakteriální HEPA filtry, kdy my nanovlákenou filtrační membránou nahrazujeme standardní membrány, které se používají dneska v HEPA filtrech, tak ten má tu výhodu, že přestože zachytí bakterie a viry, tak zároveň je schopen likvidovat na svém povrchu ty bakterie a viry, takže kolonie bakterií nerostou na těch filtrech, není třeba je sterilizovat. Když se budeme bavit o anorganických nanovláknech, tak to je tam, kde já vidím pro naši firmu daleko větší budoucnost, daleko větší potenciál.
jeden z těch takových hodně, když to řeknu, profláknutých produktů je baterie od společnosti Heda, kde vlastně my jsme Hedě podpomáhali s vývojem separátoru pro litiumovou baterii, kterou oni vyvinuli. Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky funguje už tuším 3 roky. My jsme byli vlastně spoluzakládajícím členem a já za začátku byl skeptický, protože jsem nevěřil, že ta instituce může fungovat na bázi nějaké dobročinnosti, na bázi entuziasmu lidí, kteří se kolem toho budou motat, ale i sám se aktivně podílím na nějaké činnosti. Dneska můžu říct, že asociace nanotechnologického průmyslu je velmi zajímavý nástroj pro všechny partnery, který vlastně pomáhá zviditelnit nanotechnologie běžným občanům České republiky.